Já chci tu bábovičku, aspoň jednu. To nedáš, kámo. Nedá, on nedá ani jednu. Ty to sype na nohou, ten vole. Petře, koukni do kamery. Mám na to teď, ne? Nemám problém. Jdu se koupat. Já bych šel. Jako já ne... Tak jdem, ty, tak jdem. Já bych jako kdybyste šli, tak půjdu taky. Já bych Petře, jdem se koupat. Jo. Šel bych jako Jdem? bez prdele. Bez prdele. Počkej, až si udělám babovičku. Bez prdele. Ne. Dobrý pokus. Tak jsme to zkusili a můžeme jít stát. Ale počkej, já na to vás by se vidět. To vás? Jsme temný alkohol. Tyme, tak tohle teda Jak dal. jsem to posede teďka, to. Hele, jaký neudělá. Pochčí to, ať ti to drží, ty. Teďka mi řekl nějaký hrádeček s jednou chybičku. Teďka čem to je? Jak se dělá bábovičky? No vyklopíš ty Že ji baterie. vyklopíš, no. A teď to zvedneš, no. Jak pojď. Tak jdeme. Jak si to vyštěte? Ježiš, taky jdeme tenkrát. Taká hrouda, ty. A ono hovno, co? Tak jdeme k jezdíku dělat bábovičku. Ven ten písek k jezdírku. Vem ta pískovčák, prosím tě, tam počkáme na tebe. Co tam od magru? Ale už nějak počkej. Co? Nechci se tohle pochtít. Jo? Ježiš, fuj, to prosím ne. Za 20 tam všechno. Když to natočí. No. Fuj, ty vole. To se tam nejlepšího, To ty vole. spevnil. Rychle, nahoru, rychle. Šup. Šup rychle. Dělej. A ono zase hovno, co? Takový ty bohy. Takový štramák. Takový... No, nic vidět. Jo, na strom si vylez, jasně.